ho také sama předvádí. Dobrý den. Flashman se může pochlubit mnoha zajímavými výsledky, nejenže absolvoval za svoji kariéru 58 dostihů, 8 zvítězil, 12krát získal druhé místo a 7krát byl třetí. Ale má taky vynikající rekord na kilometr, 1:17 a vydělal svým majitelům 292 296 korun. Krom jiného je to také vítěz slovenského kluzáckého derby z roku 2007. Klusáci jsou šlechtěni právě na klus, který je jejich přirozeností, do komu se vybírají klisty a hřebci s vysokým klusovým stereotypem. Klusáci tak dokáží v klusu vyvinout rychlost až 53 km za hodinu. Zapřahají se do dvoukolového vozíku, říká se mu sulka, a sulek se v dnešní době vyrábí mnoho typů, aby svým tvarem a velikostí napomáhali koni k co nejlepšímu výkonu. Klusáci ale nemusí klusat pouze sulce. Dnes se jezdí i další speciální klusácké dostihy pod sedlem. Jak se říká monté, jsou velmi oblíbené třeba ve Francii nebo i v dalších zemích Evropy a jsou pravidelnou součástí mnoha dostihových dní. Klusák jako takový má všestranné využití. A teď je pro porovnání taková perlička, velký a malý. Tady vidíte Flashmana s Alexandrou Hruškovou a za ním malý minihorse, hřebec Ivo, plemený hřebec, kterého předvádí paní Jarmila Podzemská, kde i minihorzové mají své speciální klusácké výstavní třídy a soutěže a třeba na Novém Zélandu nebo v Austrálii se opravdu pořádají pro minihorzy klusácké dostihy. Takže abyste měli možnost srovnání, jak to vypadá s klusákem i s malým minihorzem. Děkujeme paní Alexandře a děkujeme i paní Jarmile za předvedení těchto dvou krásných.